Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Začalo se brzy stmívat a tak se po silnicích čím dál tím více pohybují chodci za tmy. Zvláště nebezpečné je to v místech bez osvětlení. A právě na tyto situace se zaměřili policisté s projektem Buďte vidět, přežijete. Preventivní akci na podporu nošení reflexních prvků přichystali v Klatovech. Jsme zde proto, že BESIP společně s policií České republiky provádí dopravně bezpečnostní akci zaměřenou na viditelnost chodců a cyklistů. Policisté společně se zástupci BESIPu předávají chodcům reflexní pásky, reflexní tkaničky a další předměty. Policisté v těchto dnech na Klatovsku kontrolují chodce, kteří se pohybují na neosvětlených místech, zda používají reflexní prvky. Policisté upozorňují chodce na platný zákon, který platí od loňského února, a pohybuje se chodec mimo obec za snížené viditelnosti po krajnici nebo po okraji vozovky v místě, kde není osvětleno veřejným osvětlením, je povinen mít na sobě prvky z retroreflexního materiálu umístěné tak, aby byly viditelné pro ostatní účastníky provozu na pozemních komunikacích. Řidič motorového vozidla uvidí nebo zaznamenává chodce na vzdálenost oblečení tmavém na vzdálenost 18 metrů, červeném na 24, bílém 55 a při použití reflexních materiálů na 200 metrů. Chodci by měli používat hodné oblečení a doplňky reflexních materiálů. Děti na silnicích by měly být co nejlépe vidět. Doporučujeme používat světlé oblečení, školní tašku, oblečení i obuv s reflexními doplňky. Reflexní prvek samozřejmě patří i na dětský kočárek, protože s ním vyjíždíme na komunikaci dříve, než vy sami na ně vkročíte. Nezapomeňte i na osoby se sníženou pohyblivostí, protože reflexní pásek lze umístit též na tašku v místě poutka i vycházkové hole. Doporučujeme reflexní prvky umístit při chůzi mimo obec nebo na neosvětlených místech při soumraku i v nočních hodinách. Na zápěstí ruky, nohu nebo tašku a vždy směrem do komunikace. Toto opatření rozhodně není dobré brát na lehkou váhu, nejen z důvodu, že za nedodržení hrozí pokuta až téměř 2000 korun, ale hlavně proto, že je tímto v ohrožení život náš i druhých. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.